o vodě v Krkonoších. Správa Krnap kromě lesů pečuje také o potoky, potůčky a říčky. Po přívalových deštích opravuje škody, buduje hrazenářská díla a vysazuje břehové porosty. Hrazenářská díla už v minulosti mnohokrát osvědčila svou funkčnost. Prakticky každoročně při přívalových deštích výrazně sníží riziko škod na majetku státu, obcí, měst i soukromých osob. Kromě toho se snaží stabilizovat vodní režim v krajině. Likviduje v minulosti vytvořené meliorační kanály a snaží se tak zadržet vodu v horách co nejdéle. V minulosti vytvořené meliorační kanály měly za účel odvádět vodu z krajiny, aby za původně podmáčených stanovištích a rašeliništích, která byla vysušena, mohl být pěstován hospodářský les. Lidé až po dlouhé době zjistili, jak důležitá je ochrana ekologických funkcí mokřadů a rašelinišť jako regulátorů vodního režimu v krajině a stanovišť typických organismů. Proto dnes musí řadu chybných kroků z dřívějších desetiletí napravovat. V několika na sebe navazujících projektech od roku 2019 do roku 2021 na 12 lokalitách vybudovali 829 malých a 182 velkých přehrážek. V těchto aktivitách plánují pokračovat i v dalších letech, protože každá nová přehrážka začíná velmi rychle plnit svou funkci. Již po roce jsou přehrážky krásně zazemněné, tedy utěsněné, a fungují jako přirozená retenční nádržka v krajině. Děkuji za sledování tohoto krátkého dokumentu.